Nazdár, je tady čas na čaj. Dneska s naším správným narcistickým Remkem. A dnešní čas na čaj je 0.59, takže za chvilku je 1 ráno. To se podle toho pozná, že jsem zase přišel z práce a flákám se doma. A vůbec zítra nemám školu. Mám být na problematice anglického překladu. Dneska skončilo Forfaits. A jenom upiju, ne, jak moc budu upíjet, protože je to fakt horký. Dneska skončilo For Fans a Videocon a Craftcon a turné, prostě všechny ty věci, co tam byly dohromady. A samozřejmě For Games. Já jsem si říkal, mimochodem, jedna ráno prostě, jo. Neumím se normálně vyjadřovat. Jestli vám přijde, že mi potěší, tak to je proto, že vedle spí táta a já jsem si říkal, že ono to možná ruší, když tady uprostřed noci natáčím videa. Takže, první informace. Zkusím nový jakoby koncept. Protože se všichni shodneme, že ty videa jsou trošku dlouhý, některý z nich, a trošku ukecaný, že ano. Takže, vás předem upozorňuji, že tohle video bude dlouhý, ale v ten určitý moment já udělám pauzu a řeknu tak. Už se nemusíte koukat, pokud nechcete slyšet mě, jak povídám o věcech. Všechno, co jsem jako dělal zajímavý, už jsem řekl. A nic dalšího nebude. A budou teorie a takový podobné věci. Jo? A motivační věci a názory a takhle. Na který se mi nechce dělat vlog, protože vlogy se musí stříhat a já se na nestříhaný vlog fakt nebudu dívat. To mě nemůžete nutit, abych vydával něco nestříhaného. Takže to bude tady. A tady se na to připravte. To mám taky ten hrneček, to se ještě k tomu se dostaneme ke všemu. For Fans. Bylo to náročný. Jsem rád, že jsem se tam doufám s některými z vás potkal. K tomu se ještě dostaneme. A vysomroval jsem tam hroznou spoustu náramků, nevím kolik, zrcadlový obraz. Tadyhle jsem, mám od Filmlada, mám od Hause a mám od Cvička a měl jsem ještě od Menta. Ale to bylo hrozně pěkný, protože k nám do zákulisí přišli děti z VIPček. Jeden malý chlapiček se mě ptal, proč, kde jsem sebral Mentu v náramek, protože já předpokládám, že Menty ještě nedává k dispozici. A já jsem říkal, že jsem ho dostal od Menta zdarma, protože to tak jako se dělá mezi LPčkama, že si dáváte náramky, když je zrovna máte u sebe. Já nemůžu rozdávat náramky, protože žádný nemám. A on to říkal, no, chtěl nějaký podpis ode mě. A já jsem si říkal, že když se tak jako ptá hezky, takže mu dělám radost a ten náramek jsem mu dal. Protože pro mě ten náramek nemá význam. Já nejsem velký Mentův fanoušek, nebo jsem vůbec Mentův fanoušek, jenom ho znám. A když můžu udělat radost malému děcku, pro který jako je to důležitý, že jo, ta věc, tak mu to rád dám. Takže to se mi hrozně líbilo. To je můj oblíbený zážitek z For Fans. A po lidský stránce tam bylo úplně výborný. A hrozně jsem koukal, že For Games, na rozdíl od minulého roku, bylo to úplně neskutečně větší. V podstatě to byl ten samý prostor, akorát byl úplně plný. Což se mi hrozně líbilo, že to vlastně dokázali tentokrát využít mnohem líp. A i ta atmosféra tam byla úžasná naprosto. Zvláště sobota, která byla úplně nadspaná. A říkal jsem to asi 50krát už úplně všem, že mě naprosto fascinuje, jak my jsme tam loni spolu spend time prostě se Zorkem a s Kaliendem. Jsme tam byli natáčet. Prostě dělali jsme reportáže z herního festivalu a byli jsme taky jako fanouškové hrozný a všechno jsme tam chodili, byli jsme hrozně nadšený. Letos prostě já se Zorkem máme na starosti celý hangár prostě For Fans. Obrovskou akci. Kalient je tadyhle chodí převelečený za Assassina po celý akci. Prostě je u Ubisoftu jako přednášející a on se tam stará o tu celou stage. No prostě šílený skok, takže jestli si myslíte, že něco jako není možný, že teďka, co si třeba teďka přejete, že budete, já nevím, za rok velký let's player, třeba na velký vloger, dejme to, ať podporu tyhle ty fanouškovský sledování, tak věřte tomu, že je to dost možný, jenom se prostě musíte snažit a chytat ty šance, si myslím, protože mě by před rokem tohoto vůbec nenapadlo, v žádném případě. Takže to je tak jako For Games. Já jsem se tam moc neužil, protože jsem moc organizoval a k
tomu se asi taky ještě dostanu. Já jsem si teďka udělal poznámky, protože mám špatnou zkušenost s tím, že vždycky mám spoustu nápadů před videem a pak je neřeknu. Takže tadyhle na tom druhém monitoru, který nevidíte, mám poznámky. A co mám dalšího, jsem si tady napsal, že mám zmínit, tak jsou ty lidi. Krom fanoušků, jsem hrozně rád, že vím fanoušky, ale pro mě fanoušci tak jako lehce splývají, protože to je vždycky někdo, kdo přijde, chce podpis a já se moc nezapamatuju. Takže tudíž pro mě jsou mnohem důležitější jako lidi, hosti a takhle. A bylo to asi, po té straně to bylo výborný. Spal jsem s Fimladem na hotelu, to byla sranda. A my jsme taky dva klidní docela, takže jsme si akorát pouštěli vtipné věci a kecali jsme a tak. To byl fajn zážitek. A tady z tohohle pohledu já mám kuky hrozně rád, že prostě jsou fajn a dá se s nimi fungovat hrozně dobře. Máme prostě společný nějaký názory a věci a tak. A hrozně se mi líbilo po této stránce Videokon. Po programové stránce už to bylo takový jako no, ale po této stránce ikolický se mi hrozně líbil, protože jsem měl možnost setkat se spoustou nových lidí a spoustu lidí, kterým jako asi dám odběr, protože vypadali hrozně cool. A bohužel jsem neměl šanci s ním moc promluvit většinou, protože organizace, a doufám, že se mi to třeba podaří na nějaký menší, soukromější akci trošku, pokud třeba nejsou extra zdaleka, tak to by bylo úplně výborný. A konečně jsem potkal své velké rivaly, a no, rivaly, to nevím, my teďka jsou hrozný fanouškové, ačkoliv jsem nevěřoval, tak jsem potkal Mad Bros, ahoj kucí, ahoj Premia Proxy, pořád si pletu, kdo jste kdo. A to byl výborný zážitek, kluci jsou hrozně super, vůbec to nejsou Minecraft hejtři, ani trochu. No, teďka už možná nevím, že to přešlo. A jsou výborný. A byla talentová show, který měli parodovat YouTubery, a oni parodovali hrozně spoustu lidí, včetně mě. A mně se to hrozně líbilo, úplně krásně to chytli. Takže jestli to tam budu dávat někam na YouTube, tak to se určitě musí nazdílet a to musíte vidět, protože to bylo super. Teď to jsem chtěl říct k tomuhle. A přemýšlím si jako ještě po akční stránce, jsem něco dělal krom toho, že jsem tam furt lítal. Jasně, tematicky. Bubble tea. Na 4Games jsem vypil hrozně moc bubble tea, protože tam měli takovou jakože pojízdný stánek Bubbleology, asi se takhle to nějak čte. A mají takovou jakože kreditkovou výnosní kartu, což se mi přijde docela cool. Takže tam jsme vypili všichni si myslím hrozně moc bubble tea. A to bylo cool docela. Musím zjistit, kde mají v Praze nějakou pobočku, abych se tam šel kouknout. A to třeba představa, že by někdy sponzorovali Čas na čaj. To jsou jestli ty dobrý nápady. A co kdo ví, za rok třeba, nebo za půl roku, může se stát různý věci, když to člověk umí vyjednat. Takže to bylo takový lehký skanutí. Ještě vám ukážu, abych teda jako, jste nevěřili, jo. Tak tohle to je moje ta. Loni, ježiš, to mám. Tady mám ještě furt. Tohle to je loňská kartička moje. Tohle je moje loňská kartička z 4Games. Tohle je moje letošní kartička z 4Games. Jo. Tohle je rok. Prostě přechod. Od pres, který jsme měli vyjednat ještě přes herní web, jako vůbec jsme nebyli oficiálně takhle, k vystavovateli. A. Takže tohle to je, jako si myslím, úžasný. To je asi, myslím, k 4Games možná všechno. Já už asi tady nic jako jiného ukážu ještě. Fotil jsem se s Plackou Gamlery na Avermedia stánku a furt nejsem na tom Facebooku. Tam byla soutěž, když se vyfotíte, dostanete spoustu lajků, takže něco vyhrát. A furt nejsem na tom Facebooku, abych to mohl dát Gogovi a Fimlarovi a úplně všem, aby mi to nazdělili tu fotku. A mohl jsem být ve slusování o Avermedy a natáčet z PlayStationu. Furt tam ta fotka není. Haló. Když se někdo z Gamlery dívá a ze Skillzone, tak tam koukejte to foto dát, já jsem ho postila. Samozřejmě musím zmínit své věrné fanoušky, kteří z nějakého důvodu sledují Čas na čaj. Ačkoliv se tady jenom kecá a pije čaj, což jako můžete dělat doma, sami pro sebe.
nebo jít se mnou do kavárny, protože já nepiju kafe, takže se dám čaj a můžeme kecat a mít čas na čaj tam. Jako. Nevím, proč se musíte dívat na moje 20-minutové videa. Když každopádně shoutout vlogoutu, že dorazili, když jsem je pozval, to je nečekaný. A Frankie's Girl, samozřejmě, tady je taky došla, bylo super. A jsem rád, že se prostě, přijde mi, že je super, že jako se lidi takhle jako z YouTube začínají pomalu jako výdat pravidelně jíc. A že už tady snad taky stavíme nějakou tu komunitu. Jsem rád, že to takhle jako vzniká. A že třeba jdou na akce, podívej se prostě. A bylo to vtipný, protože viděli, jak se podepisují malým dětem, tak už jako konečně mi věří, že to tak fakt funguje. To je to trošku trapinický. Ale tak co. Je to jedna z těch věcí, které prostě se dějou. No. A teďka je 11-minutový mark, kdy vás upozorňuju, že teď jdu dlouho mluvit. Takže jestli chcete jenom prostě konec třeba, já tady můžu dát někam tlačítko, jako kliknout a jako na rozloučovačku, jenom na konci, abyste teda jako měli heslo a všechno a rozloučení. Jestli to je kompletní, já to vlastně někam dám, ale pokud nechcete sledovat další 10 až 20 minut třeba mých nějakých motivačních řečí a mých názorů a takhle, je to pro vás dlouhý, tak si teďka na to klikněte, přeskočte si timestamp nakonec a dokoukejte o to, můžete být spokojený. Nikdo po vás nechce, abyste to sledovali, mě to taky nebaví. Jo, já se napiju. Takže ready, jo? Jsme tu už jenom lidi, kteří to zajímá. Super. Já tady mám další poznámky. Dneska jsem se nějak dostal do toho, že jsem koukal na spoustu TEDx videí. Jestli nevíte, co je TED, T-E-D, tak to je, ježišmarja, technologie, já nevím, pro co je to zkrátka. Vždycky to zapomenu. A mohl bych si to jít najít, co? Mohl bych si to jít najít, abych to mezi tím našel, když už to hledám. Taky mi sletěl počítač. Kdybyste někdo věděl, k Logitechu nějaký lepší ovladače na webku, než ty, co má Logitech, co mi schazují Windows permanentně, tak bych byl fakt šťastný. Tak, hledám, co znamená teď. Nemají to na webu napsaný. Tak se to prostě nedozvíte. Máte smůlu. Každopádně, můžete najít na YouTube spoustu TEDových přednášek. A to jsou všechno taky jako různý zajímavý témata, které probírají lidi, kteří tomu rozumějí, nebo se nějakým způsobem angažují v nějakým věci, no, jsou strašně chytrý prostě a to. A mají spoustu zajímavých přednášek o různých zajímavých tématech. Já jsem teďka zasek takový loop, protože mi někdo poslal beatboxový video z TEDu a já jsem si tam něco kliknul a už jsem zase ve smyčce, kdy sledujete přednášku za přednáškou, protože všichni mají hroznou pravdu, je to hrozně super. A nejvíc jsem se teďka zaseknul zase na přednáškách o sebevědomí, sebedůvěře, motivaci a takhle podobně. A jako pro mě je to hrozně důležitý téma osobně, protože já si myslím, že jako mám v životě hrozně dobrou motivaci a že se mi jako hodně daří, ale to mi nestačí. Já jsem strašně jako pro lidi, proto taky dělám tyhle ty videa, prostě ty videa nejsou o mně. Ačkoliv se to tak může zdát. A já jsem jakoby hrozně pro lidi a hrozně rád bych, aby jako všichni byli takhle spokojení. Jo? A mám vždycky hrozný problém to vysvětlit, protože jak chcete předat někomu, když jakoby sami v podstatě nevíte, jak jste se k tomu dostali, tak jak to chcete někomu předat, aby jako udělal to sami. Jo? Nehledě na to, že prostě každý to má trošku jiné. Takže mě ty přednášky zajímají, jakoby ne z toho, abych se něco dozvěděl, protože já už jsem spokojený. Ale abych jakoby se mohl podívat, jak to lidi vysvětlují a vzít si z toho nějaký příklad. A třeba převíst jakoby svoje zkušenosti. A třeba mně se hrozně líbí jako koncept.
protože jsem fakt se přiznávám, že to strašně to, ale furt jsem neviděl tou Hašou ani jednu. A já jsem neviděl spoustu věcí, furt, který jsem si řekl, že prostě uvidím. Třeba jsem řekl, že dám subscribe Nikolos Live a ještě jsem to neudělal. Furt jsem neviděl ani jedinou tou Hašou, ale jako koncept se mi to hrozně líbí. Protože je to prostě povídání s lidmi, kteří něco dokázali, kam směřujou, třeba ještě nejsou úplně známí, tak je to hrozně super. Kdybych prostě byl schopný udělat něco takovéhohle, akorát prostě o tom, jak být prostě nějak, jak se dostat do sebevědomí, prostě jak začít mít úspěch nějaký, dělat věci, co chcete, to by bylo skvělé. Ale jako zatím nemám ani koncept, takže to asi to ani kameru. Takže to asi ještě nějakou chvíli potrvá. Ale byl bych hrozně rád, kdybych byl prostě schopný předat tyhle ty věci někomu jinému. A proto se dívám na ty přednášky, protože tam je to vždycky krásně vysvětlený a já se snažím z toho vytáhovat jakoby ty příklady, které se hodí na moji situaci. Takže tohle je tematický hrnek, jo? Protože jak si všimnete na tom hrnku, je prostě moje jméno. To je hrnek z Arvíku 2010 a já jsem na tom Arvíku měl, myslím, že modrýho orga, protože kamkoliv vlezu, ať už je to prostě advík, nebo je to festival nějaký, nebo je to prostě linie na FFku, nebo je to blbej klub, pingvín, fanklub prostě, nebo je to online hra nějaká, nebo je to Minecraft server. Já bych takhle mohl vyjmenovávat dlouho. Kamkoliv vlezu, tak ze zkušenosti vím 100%, že když mě to zajímá a chci, tak se tam za velmi krátkou dobu vypracuju do nějaký vůdčí pozice nebo nějaký vysoký důležitý pozice, nebo se tam prostě fakt jako dobře dostanu. Jo. Tohle není, já si dokážu představit, že to zní jako docela vychloubání třeba, to bych byl nerad, ale to je prostě fakt. Jo, tohle se děje. Kdo mě znáte, třeba delší dobu, tak to víte, že tyhle ty věci se prostě dějou. A pokud někde nejsem, někde tam nefunguje, to znamená, že mě to tolik nezajímá. Prostě to je jediný důvod. A je to hrozně jakoby super vlastnost. A já si nemyslím, že to je něco vrozeného. Já si myslím, že to je prostě tím, jaký jako já mám přístup k těmhle těm věcem a že se prostě, nevím, jakým způsobem se tam jako snažím tam dostat. A hrozně je to o sebevědomí. Sebevědomí je hrozně super věc, kterou byste si všichni měli pořídit. A nejdůležitější na té věci je to, co prostě se dozvíte všude. Jo. Když vy si nevěříte, tak jak chcete, aby vám věřili ostatní lidi? Jak prostě? Nejvíc prostě důvěryhodní lidi jsou, co vyzařují sebevědomí. Já nevím, jestli třeba já pro vás vyzařuju sebevědomí, ale já si myslím, že jenom fakt, že já se dokážu sednout a kecat prostě úplně náhodně pro lidi, je asi nějaký důvod. Já jsem prostě přednášící, jsem organizátor, prostě blbec totálně, dokážu dělat kraviny, když mám náladu a takhle. Jo, dokážu být hrozně bezprostřední. To všechno prostě tkví v tom, že mám vysoký sebevědomí, že se prostě nebojím, ale neříkám vždycky prostě, sám každý myslím, nikdo nemá dokonalý sebevědomí, že prostě byste si o sobě nemysleli, já nevím, třeba já prostě mám v plný ruce a velký nos a teďka jsem prostě se potřebuji ostříhat, že vypadám jak idiot a tak, ale to jsou taky jako povrchové věci, já tady řeknu, vypadám jak idiot a já si to jako úplně nemyslím, jo. To taky, mám trošku další, vlastně byl bych radši, že by byli kratší, jo, to je ten rozdíl, ale není to jako nic dalšího. Mně přijde, že jakoby spousta lidí si říká prostě Ježíš, prostě já jsem tlustej a já prostě tohle a nic neumím a nic nedělám a vlastně jako bych možná, nebo tyhle všichni ty lidi prostě toho dělají víc, jsou lepší než já. To je strašná chyba, protože když nemáte jako nikoho, kdo by vám řekl, že jste hrozně dobrý a hlavně mně přijde, že i když máte lidi, kteří vám jako říkají, že jste úplně v pohodě a tohle a tamto, tak vy jim jako stejně nebudete věřit. Protože když tomu jako v první řadě nevěříte sami, tomuhle, tak vás o tom nikdo nepřesvědčí. Prostě v žádném případě.
nestane se. A jestli nás o tom přesvědčí, tak to bude taková ta falešná pícha, co vlastně jakoby není sebevědomí pravý. Jo? Že se, protože vy se potom budete hrozně závislí na názoru těch ostatních lidí. A když vás nejdřív někam vynesou prostě, a prostě budou vám říkat, jak jste hrozně super a výborný a všechno, tak ve chvíli, kdy s tím přestanou, tak zase padnete dolů. Zatímco, když tomuhle uvěříte sami, tak můžete zradit jenom sami sebe. Jako jo, a já myslím, že to se nestane. Už jsem to minimálně jednou říkal, a říkám to asi dost často, že pro mě cesta k sebevědomí a nejlepší si myslím, je prostě, anglicky se to říká fake it till you make it. A je na to krásná přednáška, která říká, že to není fake it till you make it, ale fake it till you become it. Prostě musíte to hrát tak dlouho, než se tím fakt jako stanete, než to je pro vás realita. Já si to fakt už nepamatuju a určitě to bylo víc faktorů než jenom tohle, ale moje nejsilnější vzpomínka, jakoby když si, nebo jako motivace, nebo něco jsem si z toho odnes, když se koukám zpětně na to, jak jsem začal být sebevědomý, je, že prostě jsem si v průběhu času, někdy já nevím, jestli to bylo, mohlo to být tak jako při přechodu na novou školu, někdy prostě kolem sekundy, tercie, takhle nějak, jsem si prostě řekl a dost. A seš prostě borec, totální největší. Nikdo na tebe nemá a hotovo prostě. Názory cizích lidí jsou důležitý a ty lidi můžou mít pravdu, ale pro následujících pár měsíců nejsou vůbec důležitý. Pravdu máš jenom ty, ty a ty. Jenom já. Nikdo jiný. Nikdo tě nemůže shodit, protože jsi nejlepší. A hotovo. Samozřejmě to není tak, jako že teď si to řeknete a hotovo. Bylo super sebevědomí. Musíte to držet dlouho prostě. Měsíce a měsíce zkusit prostě vydržet v tom, že jste fakt nechutný narcis. Ono to bude připadat vám, ale a možná pár lidem, ale když jim jako svěříte, že to tak jako úplně není, tak oni to pochopí. A hlavně, kdokoliv se s váma bude chvilku bavit, tak zjistí, že nejste prostě narcis, to je blbost. Jo, to je to prostě jenom povrchový, je to dobrá věc, která vám prostě hrozně pomáhá. A když se vám podaří si tohleto říkat, prostě v podstatě to hrát sami na sebe a i na lidi venku, prostě hrát tohleto hrozně přehnaný sebevědomí dost dlouho, tak vám zaručuju ze zkušenosti osobní, že to sebevědomí tam prostě zůstane. Prostě když budete se tvářit permanentně, že jste tadyhle někde, tak fyzicky za nějakou dobu skončíte tady prostě. A tohle bude ta dolní hranice, na které se zastavíte. A zaručuju vám to. Jo. Jenom je potřeba to zkusit. A pak už pro vás bude hrozně jednoduchý, kdykoliv se dostanete níž, tak se zase dostat zpátky. Protože už jste si to jako zažili, to sebevědomí, už víte, jak se tvoří, jak se prostě buduje. A dostat se tam zpátky už pak hrozně jednoduchý. Prostě to je jako cokoliv děláte ze zkušenosti. Jo? Ježdění na kole prostě se nezapomíná. Plavání se nezapomíná. Prostě jednou prostě organizujete nějakou akci, už vždycky budete vědět přibližně, co je tam potřeba udělat. Jo? Na jakýkoliv akci. Jednou si vybudujete nějaký sebevědomí, už o něj nemůžete nikdy přijít, protože když o něj přijdete, tak se asi vybudujete znova. Bude to výrazně jednodušší. Dostat se tam zpátky. Takže jestli někdo z vás to sledujete, prostě, tak si vůbec nevěříte třeba, nebo jenom si věříte málo, tak doporučuji, fakt jako zkuste to prostě přehnat. Jo. Zní to hloupě, ale funguje to. A samozřejmě součástí tohohle je, že když už máte to sebevědomí, tak najednou jde všechno hrozně jednoduše. Jo. Já jsem si 100% jistý, že to, jak já hrozně nemám problém se kamkoliv dostat a dělat to, co chci, tak je právě kvůli tomu. Protože působím na lidi tímhletím dojmem správným. Jo.
každý má svoje průsady. Prostě já jsem propadl ve třeťáku na gymplu, prostě opakoval jsem třetí ročník, strávil jsem jako do víc jak týden jako v dost drsný depresi. Jo. Ale mám si přítelkyni, která mi pomohla, podporovala mě, mám rodinu, která mě podpořila a mám sebe, prostě mám spoustu kamarádů, mám svoje sebe, a hlavně mám prostě svoje sebevědomí, který jako když jsem takhle padnul, tak prostě ten měsíc, dva jsem se zase dostal zpátky. Našel jsem si tam v tom spoustu výhod prostě. Teď, když se na to koukám zpátky, tak jsem rád, že jsem propadl. Jako fakt si myslím, že to byla jedna z nejdůležitějších lekcí v mém životě a naučila mě hrozně moc. A dalo mi to rok času navíc prostě si srovnat svoje záležitosti před maturitou a před odchodem na vejšku. Já si myslím, že kdybych měl maturovat a neprolít jsem v tom třeťáku, tak s tou morálkou, jakou jsem měl, bych to nedal. A kdybych to dal, tak bych na vejšce dopadl fakt špatně. Takže jako já jsem za to ve výsledku hrozně rád. Prostě ve všem zlým je něco hrozně dobrýho, co se tam dá najít. A druhý téma, který s tím jako souvisí, který jsem si teď napsal, a je teď jako mě hodně blízký, protože to poslední dobou hodně řeším, tak je takový to, že vám všichni říkají, že prostě asi nebudete mít práci, která vás baví. Prostě. No to práce, kterou chceš dělat, která tě baví, ne, to nemá nikdo. To jsou jako všichni, tak jako sedíš v tom kanclu, nebo dělají něco, co je jako fakt trapný. A já si jako tak vždycky, já jsem tomu hodně věřil. A jako věřím, a jako i doteď věřím na takový to prostě, že můžete se bavit, to je prostě jedna věc, a pak jsou prostě věci, které jsou potřeba dělat, jako právě pracovat, jako právě vydělávat si prostě, a to jsou prostě věci, které nejsou příjemné. A toho to tak je, je to prostě drsný. A hodně jako, furt jako v to celkem jako věřím, že tam táta nutnost je, ale už si nemyslím, že by to tak prostě, že to tak nutně musíte mít. A říkám to ze zkušenosti prostě člověka, který šel v 15-16, jsem šel prostě dělat do KFCčka, ačkoliv jsem nemusel. Jo. Já jsem prostě chtěl něco navíc. Já jsem chtěl jezdit se kamarádama na srazy po republice a tak jsem šel dělat do KFC. Dělal jsem tam rok a půl prostě brigádu při škole. Vydělával jsem si prostě 3000 měsíčně a byly to moje 3000. Postavil jsem se prostě jako prostě děcko na vlastní nohy a mohl jsem za vlastní peníze jezdit na srazy prostě za kámošema, mohl jsem jezdit za přítelkyní, kupovat jí dárky prostě najednou z vlastních peněz, prostě, které nebyly od mých rodičů. A to na mě mělo obrovský vliv, protože od té doby jsem snad, myslím, že nikdy nepřestal pracovat. Třeba mám vždycky jako nějak chvíli pauzu, když jako zrovna jsem mezi nějakýma prácema. Ale od těch 16 let, kdy jsem začal, jsem nikdy nepřestal pracovat. Prostě zvučím, dělám akce, prostě dělám jiné věci, různý brigády, když to není něco jiného. Jo, ale naučil jsem se v těch 16 letech, že prostě práce je něco, co je potřeba. Naučil jsem se chodit do práce, naučil jsem se prostě fungovat. A od té doby jako si myslím, že už se v tom ztrácím pomalu. Ale to je hrozně důležitá zkušenost. Jo, myslím si, že je hrozně důležité, aby se člověk co nejdřív naučil prostě pracovat. Protože potom už to jenom může pomoct. A s tou prací, která vás prostě baví, nebaví. Já upřímně dělám věci, které mě baví. Já si hodně často stěžu, třeba na zvukařinu, ale ve výsledku je to hrozně super práce prostě, která by mohla být 100x horší. A je to úplně prostě geniální. Jo. A je to prostě díky tomu, do jaký rodiny jsem se narodil, že tady prostě ty prostředky jsou. A k tomu pořádám ty akce. A zvláště hodně poslední dobou, prostě od té doby, co se fakt jako rozjel CraftCon, tak hodně uvažuju o tom, jako co to znamená prostě dělat ty akce tak, jak se teďka dělají. A jako jestli mě to furt baví. A tak pomalu se dostávám, jako už jsem se s tím dostal u CraftConu a se tak jako dostávám pomalu jako u hodně věcí, že ne. A teďka jakoby poslední kapka, to není to správné slovo,
Ale přijde mi, že jsem se teďka asi nejvíc uvědomil v tom, když si jako vezmu třeba rozdíl mezi mnou a Filipem teďka na 4Games, tak přijde, že my jsme se třeba oba, prostě možná nalítali úplně stejně, prostě tam v tom kostýmu musel furt něco obrážet, něco nechávat se fotit a takhle. A já jsem furt lítal jak blázen kolem akce, v podstatě jsme to dělali dobrovolně, že prostě já když vidím akci, tak profesionální deformace, prostě já to nemůžu nechat nezorganizovaný. Ale ve výsledku já jsem byl prostě hrozně vyčerpaný a unavený každý ten den. A jsem si 100% jistý, že Kalin byl každý ten den nadšený z toho. Stejně tak já vím, že když jsem organizovával konec živ, tak když jsem na konci toho konu byl fakt jako unavený, úplně v háji, tak jsem ale byl šťastný. Prostě geniální akce, prostě byl jsem z toho nadšený všechno, že jsem domů, tohle jsem umřel, ale furt jsem tím žil. A teďka už je takový jako jenom tam posedávám v tom backstage a jsem fakt mrtvej. Takže přijde mi, že tady chybí jako ten pocit z těch akcí, který jsem měl dřív. A že to je asi jako nejlepší indikátor toho, že takhle ne. Že prostě tohle není ten styl. A uvidím, co s tím budu dál dělat. Co chci, abyste si z toho odnesli, je prostě, jestli máte takovýhle pocit vy z nějaký práce, že prostě vás to nenaplňuje, že prostě na konci toho jste prostě jenom vyčerpaný a unavený a nic jste si z toho neodnesli, tak zkuste najít to, co vás naplňuje a dělat to. A nebojte se, že vás to třeba neudrží, nebo zkuste to dělat s něčím dohromady chvilku, ale věřím, že když se tomu budete jako dost dlouho věnovat, ani to nemusí být dlouho, stačí to nadšení prostě. Když se tomu budete věnovat fakt jako tím srdcem kompletně a nebudete se toho bát, tak se vám to povede. Podívejte se na mě prostě, jo? Já nejsem ničím extra speciální. Prostě já 5 let dělám různý kony. Prostě bavilo mě to hrozně, dostal jsem se k tomu. Prostě nenechal jsem se odradit, prostě cpal jsem se různě na FFku do linií a přednášení prostě. Vůbec jsem neměl přednášet, jsem začal přednášet nějaký 15, 16, fakan. Jsem malinka tady úplně bez zkušeností. A celý život prostě pořád dělám věci, co mě baví. A učím se další a další prostě zkušenosti. A pak se to prostě složí a najednou zjistíte, že děláte věc, která vás baví a prostě dostáváte za ní ty peníze, které potřebujete na to, abyste ji mohli dělat dál. A je to úžasný. Ale do tohle bodu se nikdy nedostanete, když se budete bát začít ty věci dělat. Nebo se vůbec nebudete snažit dělat to, co vás baví. Jo, to je hrozná hloupost. Ale to hodně souvisí, jako by třetí věc, kterou mám napsanou tadyhle, tak jako motivace a cíle, což si myslím, že to je přesně ono. Prostě zamyslete se nad tím, co byste chtěli, čeho byste chtěli dosáhnout. A když se tomu fakt budete věnovat, a to je taková jako fráze, že prostě když se tomu budete věnovat, tak se to pořád podaří. Ale už jenom tím, že budete vědět, co chcete, tak k tomu budete směřovat, ať chcete nebo ne, prostě. Stane se to i bez vás, nakonec třeba. Jo? I bez toho, abyste se do toho nějak pokládali, tak najednou zjistíte, že jste vlastně dosáhli toho, čeho jste chtěli. A je to jenom díky tomu, že víte, co chcete, prostě. Nejhorší, co jde, je nevědět, co chcete. Říkáte si, jako, no, to by bylo fajn, jako kdyby tohle, a to by bylo fajn, kdyby tohle, no já vlastně nakonec ale nedělám stejně. Prostě musíte vědět, co chcete a pak se k tomu nějak dostanete. Prostě někdy se tam dostanete, protože to budete mít furt tadyhle v hlavě a on vás tam bude víc jako kompas prostě k té věci. Tak. Ty opět 30 minut. Poslední věc, kterou chci říct, cítím se teďka strašně nadšenej. Asi úplně nejvíc nadšenej po celém prostě konu a takhle. Je, že jsem objevil díky úplně náhodnému týpkovi od nás ze školy, kterého jsem potkal, že existuje gug.cz, což jsou prostě možnost dělat komunitní projekty, jsem pochopil tak jako vyloženě backovaným Googlem. To je úplně šílený. Nejvíc lidí kolem toho dělá ohledně toho developmentu, očividně. Ale existuje GXG, což je jakoby Google Experience, co si? Nevím, co je to druhý Gčko, asi jakože Google, tak jako naše experience. A to se týká YouTube. A
představ, že by se v tom třeba dali dělat nějaký malý srazy, jako v rámci toho, jako český YouTube, tohle, co, nebo cokoliv jiného, prostě společného s Googlem, s YouTubem, s čímkoliv. To je tak strašně super, jako spousta možností. Jo, to je úplně přesně cítím, že tohle jako zase něco, co mě hrozně bavilo dělat. Takže jako vidím to, že se pobavím s určitýma lidma, protože já se bojím o těch věcí chodit sám. A prostě jenom nějaký takový malý skupinový věci třeba zkusit se to trošku oťukat, jak to tam probíhá. A uvidět. Běžte na GUG.cz, já jsem taky dobře vymluvený o tom konu. Běžte na GUG.cz, podívejte se sami, proč jsem tak nadšený z té stránky. A z toho projektu celého přijde mi takový geniální nápad. Tak, myslím, že 35 minut úplně stačilo. Jestli vás cokoliv z tohohle zaujalo a chtěli byste se o tom třeba se mnou jako promluvit víc, protože přece jsem toto jenom video a já to určitě dokážu víc říct naživo, když mám jako nějaký ty stimuly, ten feedback a takhle, mám jako by s kým si povídat, tak si mě zkuste někdy chytit. Někdy, nevím kdy. Možná na Kravkonu na konci října, třeba budu mít času. A pokecáme prostě. A já vám hrozně rád si zkusím třeba poradit, jak na to, protože mě ještě co jsem chtěl říct, vždycky to zapomenu zmínit. Já mám strašně moc vzorů, prostě to není tak, že já bych si myslel, že jsem jako nejlepší v tom, co dělám. Že jako není kam jít, naopak. Já hrozně rád se zlepšuju a přijde mi, že úplně nejhorší věc, která se vám může stát, je, když začnete dělat a hnedka máte úspěch, prostě okamžitě. Já to říkám všem, to připadá jako hrozný narcismus nebo takhle, ale mně přijde, že já jsem prostě kdysi napsal první a jedinou prostě anime fanfikci. Dal jsem jí do soutěže na Anime Festu a tu soutěž jsem hnedka vyhrál. A od té doby jsem nenapsal jedinou fanfikci. Teda jako anime. Prostě ani jednu. Protože hnedka ze začátku úspěch je tak strašně ne demotivující, ale není to motivující. Protože tam jakoby necítíte tu snahu prostě. Přijde vám to na mě osobně, to jako pořád do teď přijde hrozně nezasloužený. Protože já z toho nemám ten pocit, že jsem jako proto fakt pracoval. Kdybych to prostě poprvé prohrál, po druhý třeba vyhrál další rok, tak už bych tam cítil nějaký ten vývoj. Jo. Ale takhle to bylo takový jako, tak to jsem zvládnul levou zadní, tak to asi není něco, co musím dělat. Prostě, nebo na co bych se měl dál zaměřovat. Jo, je to takový hrozně jako moc narychlo. A takový to jako dejte člověku prostě rybu, tak jako se nají, no. A když ho to naučíte rybařit, tak bude rybařit a bude z toho šťastnější. Tak něco v tomto smyslu bych řekl, že jako tam funguje. Že prostě ta motivace takhle běhá. A já osobně mám hrozně moc vzorů v různých věcech, protože já jsem strašně renesanční, že mám strašně moc zájmu. A mám prostě vzory, co se týče dělání videí, prostě co se týče muziky, co se týče prostě psaní a v podstatě skoro ke každé věci, kterou dělám, která mě hrozně baví, tak mám nějaký vzor, ke kterému se jakoby snažím přiblížit a myslím si, že jako mi to hodně pomáhá. Akorát mě štve, že většina těch lidí je mladších než já a už prostě dokázali úplně hrozně super věci. Ale je pravda, že já jsem taky dokázal hrozně super věci, jenom mi to nepřipadá z mýho pohledu. A je dost možný, že tyhle ty všichni lidi mají taky nějaký vzory, který zase jim připadá, že jako oni zase oni nic nedokázali, zase tyhle ty jiný lidi něco dokázali. Třeba to taky asi u všech, nevím, neporovnám. A, takže tak. To jsem asi řekl všechno, co jsem chtěl. Vítám tady, co si klikne na ten odkaz. Tady přímo končí. A jsem rád, že jsem se něco natočil. Doufám, že budu mít teďka víc času se něco točit, že nebudu moc pracovat, nebo školit, nebo nemít náladu. Promiňte za ten hlas, ale 4denní festival. Já se s váma rozloučím. A do dalšího videa, který bude mít možná jako stejný rozestup jako tohle třeba, tak nezapomeňte, že čas na čaj není tady.
ani tady, ani v naší navracející se dusplatce, ani ho tady nemám na ruce, jako chlapce, let's playery, ačkoliv můžu tvrdit, že jsem fanoušek houseový muziky, protože to je takový roztančený, to louká ten obrázek. Ne. Víte, kde je čas na čaj? Čas na čaj je tady. V srdci. Vždycky s vámi. A bude tam i do příště. Až se asi zpozdím. A nebudu točit nějaký strašně dlouhý video. Takže se mějte. Čau.